přátelé, momentálně vidíte, že jsem u baráku, kde bydlí moje matka. Jinak vám chci oznámit, že už mi došla trpělivost a už volám policii. Teďka se mi jdou policajti, takže přátelé, budete to mít natočený. Já doufám, že mi vydrží baterka, ale v případě počítejte s tím, že vznikne totální další hádka, protože ona o tom neví, moje máma, že sem volám policii. Takže teďkon počkám na policii a pak začneme natáčet, až půjdu dovnitř s policií. Tak jo, tak jdeme na věc. Čego? Dobrý večer. Vy jste maminka? Jo, jsem maminka. Jo, my jsme vám potřebujeme chvilinku mluvit. No, tak já zabudnu, co jsme jedný řekli. Jo, určitě. Už za váma? Jo. Ty jsi ještě tiskou. Je potřeba si to natáčet? Ano, chci to mít. Zvědavý, co tady máma Tak, pane Panuši, vaše matka si vás tady teda nechá, ale ráno budete odcházet s ní, z toho bytu, nebudete tady zůstávat sám. Tak, by to bude tak, ano, prostě zavoláme na ospod, na sociálku a půjdete do klokánku. Nebo si zůstat nemůžete. Takže, budete tady a budete v klidu a ráno odejdete? Co mi zbývá? No, zbývá vám říct, že ne, a jet do klokánku rovnou. No, tak to nejedu s vámi, takže jako musím tady, takže tady zůstávám. Ale ráno odcházím se mnou, jak jdu do práce, jakože odcházím půl šestý. Mě tady vážně nenecháš. Já nechám tě tady samotnou. Samotně tady nechám. A ty víš, z jakého důvodu? Dobrý, jo. Jo, z těch problémů, co tady teď vznikly nedávno, tak to prostě sám nebudeš. Dobrá. Jo? Jo, takže takhle. Dobrá. Takže dobrý. Půl šestý ráno odcházím se mnou. No. Kdyby tady byl nějaký problém, zavolejte. Každopádně to vyřešili zítra ze sociálku a pracovní den. Dneska bychom se dovolili jenom dosahu a tam by neměli všechny informace. Já si teda ozvu a proberem to. Jo? Tak hlavně, to je v klidu, dneska jsem nemusíme znovu jezdit. No. Jo, případně pokud ty krále, že máte někdo dokumentovan, tak můžete zajít nahlásit na docela prostě říjen. Jo, kdyby byla podpora, tak to můžu udělat. No, já jsem s ním počítal, že to uděláš, no. No, to si přepustit. Dobrý, takhle, každý do jedné místnosti vůbec spolu nemluvte, ale to je lepší pro vás. Ať sem nejedeme za chvíli na to, že se tady fackujete. Jo? To ono se nepojede to. Zkuste to nějak. Nebo tady chlapeček nekrat, jako krat. Dobře.
Tak jo, naschle. Tak máš další minusu, paní Ludvíkový. Další minusu, paní Ludvíkový, ano. Jo, mi chceš říct. Ano. Mhm. Zas do pokoje, máš tam usláno a ráno v půl šestý se mu odcházíš. Je takhle to chceš vyřešit? Ano. Nijak jako nechceš jak řešit. Jinak? Já jsem volal policajty proto, protože ty jsi vyměnila fabky. A víš proč? Víš z jakého důvodu? A klíče mi nedáš. Nedám. A víš z jakého důvodu? To je u tebe normální, víš, že mi nedáš. Víš z jakého důvodu? Ne. Tak si to uvědom. Mm-hmm. Říkám ti to furt dokola. Mm-hmm. Takže teď běž spát, ráno stáváme. Nebo mě hodláš zase vzít a řekneš mi, hele, víš co, běž. Já jsem ti neřekla běž, odešel jsi sám. Já jsem... A co to, co z tebe táhne? Cigareta. Proč jsem ne, asi odešel? To netáhne cigareta, co ne? Jsi chlastal? Já jsem nic nechlastal, co děláš? No to teda jo, chlapče. No nic jsem nepil. No to teda jo, táhne to z tebe. Energetě, jak jsem pil to celý. No to ne, to bych cítila no, asi. No, tak nevím, co ze mě cítíš. No alkohol, co jiný? No, tak já jsem nepil alkohol, co děláš? Ne, já to vidím. Jo, táhne to z tebe, takže padej spát a ráno stáváš se mnou, odcházíme. Nebo odejdu ještě. Dobrovolně. Jdeš k Měšťanům? No, asi půjdu, protože s tebou řeči nebude tady. Oni sice policajti říkali, že s tebou řeč jako byla tak, ale ono je to taky pro ty policajti něco jiného, víš? Buď tady budeš spát a ráno odcházíš se mnou, nebo prostě ne? Nebo mě prostě nechceš, baráku. Prostě jednoduše řečeno. Bez dozoru, bez mýho dozoru tady sám nebudeš po tom, co si tady krát ve velkým. Dobrý, jestli to chápeš. Dobrý, no. Jo? Takže jo. Buď budeš začneš fungovat normálně, tak aby si neskončil tam někde v pasťáku do 18 let, jo? Co ti momentálně hrozí. Tak se srovnej. Já jsem dávno srovnaný. Takže buď budeš fungovat tak, jak my chceme, nebo máš smůlu. Já nebudu skákat, jak vypískáte. To bys teda měl bys si poslouchat. Měl bys si poslouchat, Dáru. Je ti 16. No, takže bys a právě poslouchat. Proto jsem já volal policii. Ale měl bys taky poslouchat, chlapče. Ha? A ty neděláš? A policie nezmůže nic, protože policie to řešit nebudou, ne? Mohl si jet s mero klokánku? Jo, pro malý miminka, nebo co? Jsi dítě. Ty jsi klokánek, vy dobrý. Takže jdi spát, ráno stáváme. Uhni, odjíždím. Kam odjíždíš? Do prdele. Kam do prdele? Takže přátelé, já vám řeknu k tomu trošku víc. Teď jste viděli, že tam byli opravdu policajti. Jsem trošku ve tmě. Ale přátelé, začínají se ledy hejbat. Uvidíme, pokud se dostanu domů, tak bude to bomba. Pokud se nedostanu, tak budu muset ještě být u kamaráda. Už jsem tam přes měsíc, přátelé. Už jsem přes měsíc u kamaráda. Není to normální. Není. A už mi došla trpělivost, proto jsem volal policii. Přátelé, že policie tam tvrdí, jestli je nutnost to natáčet, tak ano, je to nutnost natáčet, abyste vy viděli. Jak to vypadá? Přátelé, pokud dostanu klíče od nový fabky, tak budu zpátky doma. Pokud ne a moje máma bude dělat stále protesty a bude stále dělat bordel, tak tohle nebudu trpět, ale budu to stále řešit s policií. Jinak nejspíš bude mít problém, protože to bude řešit policie. Takže budeme to řešit a já vám podám nejbližší info zase někdy, až bude vědět trošku víc. Tak jo, tak se mějte, doufám, že se vám to líbilo a zatím se mějte, čau. Yeah!